Zvracají agresor, další lidský utrpení, rádský konflikt, jenom další smrt. Jsou to hlupováce, potraj naplnění je. Oh yeah, yeah. Oni seba nemusí místě konfliktu, nemaj to žádný domy, ani děti jsou z jinýho světa dílu je. Oh yeah, yeah, yeah. Nejspíš fakt nebudou mít čisto, že má tvrzení, že pro svět může válčení. Oh.